všem doporučuji, úplně super. New York City Ferry za $4 se projedete kolem celého Manhattanu. 4 zastávky přes Manhattan a jsem v Greenpointu teďka. A Barča mi dneska bude dělat tady průvodkyni, takže vás zdravím. Je tak hodná Renatka. Ona už mě upletla takový krásný tílko. Tam jí dáreček. Tady máme city bike, jako jestli chceš, tak klidně vemem bike. Greenpoint, tady se nacházíme tady, že jo, tady jsme nastoupili, tady jsme přesně. Ano. Je East Village a Manhattan Midtown vlastně. A ty jsi přijela tady. Tady už ušlo City and Leeds, tady dole jsem přijela. Pod všema mostama tady, jsem měla krásné. Baruško. Krásné, Greenpoint, nikdy jsem nebyla, nikdy jsem nebyla. Zapomněli jsme říct, že jsme obě z Hradce Králové, no, což je ta největší náhoda. Seznámili jsme se tady v New Yorku, psali jsme si asi 2 roky přes Facebook. No, než jsme se konečně setkali. Mamání. Mamán, miluju, mamán, známe, miluju. Jo, dneska se nám odvážejí popelnice, takže jsou na pár místech ještě. Máte trash tady každý večer, nebo jak máte trash? Ne, asi každý, no, jo, jo. Černý pytle. Právě, že úterý. Většinou v New Yorku nejsou žádné popelnice, jsou pytle, se dávají na curb, na stranu vlastně, na chodník. Ten den, ten večer předtím, než to vyváží. A teď se to kvůli krysám posunulo ze 6 hodin na 8 hodinu večerní, jak jsem se dozvěděla, tak jsem se docela bavila. Jo. No a taky se zdražilo jízdný, nevím, jestli víš, od pondělka se zdražilo historie. Četla jsem to. 2,90 místo 2,75, to je úplně průšvih, protože se říká, když se zdraží pizza v New Yorku nebo jízdné, tak je to špatný signál problém. A tady už se lidi opalují na travičce. A tady je parčík, transmitter park. Mm-hmm. Tady jsou občas, kde dělá yoga. Krásný výhledy. I tam občas promítají film na tý zdi. Tady je super právě takhle na kole nebo běhat. Úžasný, úžasný, když se jde po okraji. Ideální. V Brooklynu tak nádherný, výhledy nádherný. Tatu, to je vlastně tetování mýho kamaráda. A sem se chodí tetovat i Madonna.
mixová architektura, která je další kafe. Takže takový lokotinečko, kde se dá dát jídlo. Vidíte burger za 9,50 tady, Beyond Burger, sandwich za 9 za 8, cookies, $1.50, vidíte, jak se tady nejde. Tady vlastně nahoře jsou fotostudia, kde taky občas tam fotím. Tady jako graffiti a vlastně drive-in cinema, aha, tady se dá zajet. Tady je, to jedeš, aha. Autem a promítají se tam večer filmy. Čepik se nám uletěla. Ale tady z toho udělat byty, jo? Úplně prostě. Jo, to ještě udělá, nebo z kontejneru, luxusní byty. S luxusním výhledem. Na Queens, ten lokální. A tam je hnedka český krám za Poleckým. Tak tam někdy pojedeme. Takže tam musíme, tam mají knedlíky. Jo, restaurace. Tak Renatko, jak se ti líbil Greenpoint? No bylo to úplně úžasný, pokud budete někdy na návštěvě v New Yorku, tak řekla bych, nesoustřeďte se jenom na Manhattan, ale nebojte se vydat taky tam, kde bydlejí normální lidi, jako je třeba Greenpoint, což je Brooklynu, nebo i do Queens, Long Island City, prostě zajďte Real taky New někde Yorkers. Kolem, kde Real New Yorkers, budou tam krásné pekárny, mám tady krásný polský chlebík, budou tam krásné kavárničky, což určitě uvidíte v našem videu, a takže mějte se fajn, čau, zdravíme vás tady s Bárou, Renata a Bára. Greenpointu.